Ahoj, lidé dobří. Budu dělat široké nudle se špenátem. Tohle je mražený listový špenát a tohle jsou široké nudle, co byly pod názvem italiánským papardele, ale že jsme v Čechách a já jsem česká babka, tak to budou široké nudle. A samozřejmě ty uvařím podle návodu. Masáčku. No a špenát klasicky podusím. Tady mám připravený krásný česnek. Ten tam potom přidám. Určitě by to šlo nakombinovat ještě dejme tomu kuřecím masíkem, šampionama a různě nějak podobně, ale ne. Já chci dneska jenom čistě špenátek a nudle. Tak. Dusíme špenátek, jdeme čistit česnek a tady si počkám, mám osolenou vodu, až se mi začne vařit. Ten špenátek toho moc nepotřebuje, to je hned. Tady si ho přisolím. Ten česnek, kdo chce, prolisuje si, nastrouhá si. Já jsem si nasekala na drobno. No. A potom, až bude špenátek hotov, tak seberu tu přebytečnou šťávou a už to jenom smíchám s těma uvařenýma nudlema. Tak. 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 Těstovinky mám střezené, propláchnuté. I když to dneska není moda, já jsem kdysi dávno za mladá mě učili těstoviny proplachovat. Mně se to nechtělo a nedělala jsem to. A těstoviny se mi lepily a lepily. A těm dnešním kuchařům se to děje taky, když neproplachujou. A dávají různý fígle, že do vody, kde se to vaří, dávají olej, pak propagujou ty drahý těstoviny panzány, ty, že se nelepí. No, já zjistila jednoduchou pravdu, že se vrátím zpátky k proplachování, protože když ty uvařené těstoviny propláchnete, tak se vám nelepí a nemusíte mít žádný panzány ani olej. Tak, to byl proslov. Těstoviny jsou ve špenátu a ten špenát, do toho jsem dala jenom ten česnek. Jenom ten česnek jsem do něj dala, ani vajíčko, ani smetanu, nic, protože ho chci mít i takovej čistý. Nic v tom jinýho nechci. Kdo to máte rádi se smetanou a s vajíčkem, prosím, není nic nařízeno, klidně si to tam dejte. Přece vaříte proto, aby vám chutnalo, ne? Tak si to každý uvaří, jak to má kdo rád. No, a já si pěkně takhle ty nudle s tím špenátem zamíchám. Tak, a tady máme naše široké nudle se špenátem. Já pro dnešek bez kapinky nějakého mastku, jakéhokoliv, čistě špenátek na vodě a těstoviny uvařené ve vodě. Ale samozřejmě, kdo chce, tak si to přizpůsobí sobě, jak to kdo rád. Dobrou chuť!